Dobrý den, já vás vítám u našeho dalšího dílu politického pořadu podcastu Chuť moci. Nejzajímavostí přivítat člověka, kterého nemusím představovat, protože jeho politické činění i smýšlení ovlivňuje podstatnou měrou životy všech občanů v naší zemi. Je s námi ministr práce sociálních věcí a vicepremiér pětikoaliční vlády, pan Marián Jurečka. Dobrý den. Dobrý den a děkuji za pozvání. Děkuji, že jste přišel. Začnu rovnou prvními otázkami, na které všichni ostatní odpovídají. Snažíme se vyskoumat pohledem různých aktérů. Vy jste už skoro 14 let s malou přestávkou předseda KDU ČSL, která byla skoro ve všech vládách. Takže, to, to určitě víte. Řekněte mi, jak moc. Mnozí si myslí, že do toho lidé jdou, že je lákají peníze. Jedni by si říkali, že nechtějí být centru pozornosti jiní. Ano, řekněte mi, jak chutná moc, když můžete něco ovlivňovat. Z mého pohledu tam vůbec nejsou motivace jako peníze nebo jako chuť něko, něco někomu dokazovat, ale především ten díl z odpovědnosti, že když člověk jde do politiky, tak eh, tu moc tam má k tomu, aby, nebo tu exekutivu a to rozhodování třeba vlastně legislativy k tomu, aby měl především tu zodpovědnost a hledal správná řešení v danou situaci a dělal třeba i těžká, složitá rozhodnutí, ale správná rozhodnutí. A ještě mám zkušenost v tom, že je úplně jiný příběh, když třeba jste ve vládní sestavě v době 2014-2016 ve vládě Bouslava Sobotky, kdy byt jsem si a tenkrát... Babiše. André Babiše ano, a když si tenkrát říkáte, sice se něco dělo, měl jste tenkrát pocit, nebo já jsem ten pocit, že třeba ta doba není úplně jednoduchá, a pak přijde období tady, konec COVIDu, rok 2022-2023, a zjistíte, že po tou tíhou okolností válka na Ukrajině, inflace, energetická krize a mnoho dalších věcí, zažíváte úplně jinou situaci v tom, jako, co politi, jako politik musíte řešit, rozhodovat. A, a tam najednou nemůžete být o žádné chutí moci. Tam normální člověk, normální politik, jenom tam vidí velkou zodpovědnost a složitost toho, jak ta rozhodnutí správně dělat, a jak je potom komunikovat. K tomu všemu se ještě dostaneme, ale ještě bych se vás zeptal, uh, proč jste se dal na politickou dráhu už před mnoha lety v 90. letech a nebo co, co tím chcete vlastně dosáhnout? To je, to je To je hrozně zajímavý příběh v mém případě. Samozřejmě, já jsem z rodiny tradiční křesťanské rodiny, z Moravy, z pěti dětí, čtvrté v pořadí, a moje maminka a moji rodiče vlastně byli děti sedláků, kteří byli prezekováni tvrdě v období komunismu a byli donuceni moji oba dva pradědové, jeden v roce 52, druhý to vydržel až do roku 72, nakonec podlehnout kolektivizaci. No a od rodičů jsme od malička jako viděli nějaký jasný příklad v tom, že prostě nám nemá být jedno, co se děje ve společnosti, co se děje v obci a maminka po roce 90 se stala komunální zastupitelkou a dělala zpátky tu soukromou farmu, budovala. No a aniž by nám tedy říkali naši naše rodiče, že máme někam se třeba směřovat, a viděli jsme ten příklad. A já jsem na střední škole začal sledovat víc média a vlastně zaujal mě celkem přirozeně vlastně Jozef Lux způsobem, jakou, jakým politiku dělal, jak uměl komunikovat. A nejvíc mě zaujal v době, kdy byla železniční stávka. Ta byla tenkrát tři a půl denní, tady nejli vlaky, já jsem teda ještě na střední škole. Já si pamatuju, vy jste a, vrstevníci, to bylo docela a, zajímavé. No. A vlastně bylo tam jako pikantní a to, co mě krát vlastně nejvíc zaujalo, že vlastně konec té stávky a dohodu s odboráři neudělal ani premiér Václav Klaus, ani tehdejší minister dopravy, ale do toho mostu, nebo kde to jednání bylo, jel minister zemědělství Josef Lux jako vicepremiér a on se s nimi dohodl. A to byl nějaký on, říkám, Safra, ten chlap je něčím jako fakt zajímavý. Začal jsem to sledovat ještě více, no a když mě bylo 18 roce 99, tak jsem od té strany vstoupil. Říkám prostě, jak chci být tady jako někdo, kde je řadový člen, bez ambicí dělat někdy politiku. Já jsem měl ambici dělat opravdu v zemědělství. Od malička jsem v tom dělala, že v tom jenom budu dělat. A pak přišli volby 2010, kdy jsme za sněmovní jako lidovci vypadli. A já jsem byl tak jako ještě významným ači než dnes a naštvaný, že vlastně k tomu došlo a proč k tomu došlo. A tak jsem jako to u toho piva tenkrát sobotu večer po těch volbách s kamarády kritizoval. A ten mě řekl, hele, když to kritizuješ, tak máš možnost teďka bude za pár měsíců se tak ukáže, jak to může dělat líp. A to byl moment, kdy jsem potom vlastně šel a kandidoval s Pavlem Milobrátkem, bylo mi 29 let. A vstoupil jsem do politiky a v roce 2013 jsem kandidoval, pak jsem se stal ve 30 letech ministr zemědělství. A vlastně člověk s tom přišel, jak se říká, jak slepý Ale v momentě, kdy vlastně mě to nebylo jedno. mě v životě nejsou jedno věci. A když vidím nějaký problém kolem sebe, tak se snažím prostě pomoct. Jo? Takže to byl ten moment. Zároveň to možná tady jako bych zarámoval tím, že i ten můj příběh jasně ukazuje, že můžete být jako z naprosto úplně běžné rodiny a přesto můžete v České republice vejít do poměrně vysokých pater politiky a tu společnost ovlivňovat a tím pádem bourat to kliše, že politika je věc špinavá a že to dělá jenom kamarádi mezi sobotu tu politiku. Ne, když člověk je v situaci, že mu to jedno není a chce do toho vstoupit, tak vstoupit může. A měl by. Hmm. Jak jsi to tenkrát analyzoval? Úplně v krátko z nejistru, zjimě, se ať moc nehistorizujeme, proč jste tenkrát vypadli? Bylo tam souběh více faktorů. Uh, jednak uh, to, že uh, Károvi Česl se rozštěpila, vznikla TOP 09, to odešla nemalá část členů, tím pádem odešla i nemalá část voličů. To byl opravdu zásadní moment, kdy... Takže za to může Miroslav Já neříkám, že za to může jenom on. Já myslím, že tam prostě byly chyby na obou stranách, protože ta strana už měla potom několik let opravdu jako dvě křídla. Vlastně já jsem zažíval bo slyšel jsem ty, ty, situace, kdy ti lidé z, z těch úrovní těch nejvyšších orgánů odcházeli, že se posílali někam a praskalo se dveřma a ta situace vlastně byla tak vyhrocená, že buď to by ti lidé z té strany museli odejít tak či tak, nebo by tu stranu pořbili. Takže to byl asi velmi silný moment opravdu odštěpení té části členů a příznivců a voličů. A pak ještě i ty další okolnosti, které v tu dobu prostě byly, Někdy jsme třeba tenkrát strašně nepovednou kampaň, možná si ji pamatujete a posluchači taky. Dobrý den je když, já si pamatuju, jak potom běhali po internetu i ty fotky, jak ten plaká Dobrý den, když se sejde celá rodina a vyselo to na hřbitovním plotě. Tak to už, to už byla karikatura toho, jak vlastně to byla taková jako situace, kdy, kdy, to všechno se v tak krátkém čase projevilo, tak jako, fakt jako nešťastně ten volič neměl, neměl pocit, že by ta strana mu něco přinášela. A nebylo to náhodou, taky jste se účastnili předtím vládní odpovědnosti, ne? Byli jsme v vládě, byly tam i různé nepochopitelné věci, třeba v oblasti hazardu. Tenkrát vlastně to byl jeden moment, kdy vlastně ta strana se postavila třeba vůči Mirku Galouskovi, kdy, kdy, tam došlo nějakým, nějakým věcem nedostatečné regulace hazardu a podobně. Takže říkám, to byl souběh více do faktorů, které tam jste na tu tenkrát byla extrémně nepopulární vláda, to Polánkova, která musela předčasně. Pak byla byly volby, tam vy jste vypadli, po úřednické vládě nastupuje nečas, zase to skončilo neslavně a vy se vracíte do sněmovny, vládnete s Bouslem Sobotkou Andrem Babišem a jdete pak zase. Jo, tak, takhle to bylo, nebylo to tak? To jsi to správně zónu historická, data, historická fakta a okolnosti. No. no takže jste vlastně dojeli na tu účast v té vládě, ne? Ne, já říkám, já si myslím, že to bylo fakt, i více do faktorů, i vlastně to, jak ta vláda vystupovala, že to byly ty kauzy přímo premiéra, my jsme to byli součástí to do, toho, do toho i třeba ty věci, které Tady nezmiňovali, ale vlastně i velmi komplikované vysvětlování věcí ze strany tehdejšího předsedy Jiřího Čunka a podobně. To prostě jako myslím, že tam jako těch okolnosti za ty dva roky, předtím rokem 90 se nastradalo mnohem víc. Takže předtím byly ještě ty krajské volby, symbolika 30 poplatku, které tady udělali, ružovou tsunami a tak dále. Jestli se ta historie neopakuje. Nemáte někdy pocit, že pokud se neopakuje, tak může dávat stávajícímu dění? smysl? Určitě vnímám, že ta, ty historické události, které jsme tady trošku zmínili, tak je potřeba si z ní brát poměrně velké poučení, abychom pak neopakovali ty důsledky. To určitě ano. Nicméně myslím si, že ta situace je v některých ohledech jiná a jsou tady jiní aktéři. Nemůžeme srovnávat tehdejšího premiéra a svým způsobem chování, vyjadřování a dnešního premiéra. Myslím si, že tehdy ta krize a dnes, to, čím jsme si prošli za poslední čtyři roky, jsou také neporovnatelné stavy věcí. A také jsou tady jiné okolnosti z hlediska, kdo je tou opozicí. Kdy tady je jasně definována opozice tvářem jako Andrej Babiš a Tomio Okamura. Takže to jsou ještě další okolnosti, které tady, tady, tady jsou a které ten volič si myslím, občan vnímá. Vnímá třeba i to, co se děje dneska na Slovensku, především nevím, po volbách, ale i v posledních dnech. Tak to jsou ještě další jako věci, které si myslím, že jsou fakt jiné. No tenkrát byla jasně definovaná opozice také v podobě ČSSD například, se kterou vy jste pak šli do vlády. A po té vládě sobotkově to s vámi nedopadlo nějak špatně, takže uh, jestli to nemůže spíš působit, jako že když jste akcentovali ten sociální prvek ve vládě, která více byla sociálně empatická, řekněme to takto, takže jste na tom byli líp než teďka. Protože v čem jsou ty historické kulisy podobné? Extrémně nepopulární vláda tehdy, to Polánkova, ty průšvihy, a to Polánk, uh, pardon, Fialová vláda teďka extrémně nepopulární. A to, co je na tom zajímavé, takže vy jste ti, kteří podle preferenci, já vím, že to rozhodují volby, ale <coughs> ten trend je jasný. Komunisti mají skoro rovinásobě proti vám už. Jestli jste si Nevybrali náhodou trošku pro. Teď to je vysvětloval Miroslav Kalousek, který byl před vámi hostem, že sociální prvek té křesťansko politiky je tam vždycky a že je rozdílný oproti socialismu, ale je tam. Nedoplácíte náhodou? Není to stokholmský syndrom? Tak. To, že ta situace pro žádnou vládu v poločase není jednoduchá, to je taky statistický prakticky fakt. Já si pamatuju i naši tehdejší účast ve vládě Bohuslava Sobotky velmi dobře, kdy ty první... Tak, takhle nízko to nebylo od ty, Kdy ty první dva roky byly relativně jako poměrně jako dobrou dobou a pak přišel, přišel opravdu poločas a ten zbytek, ten druhý poločas, který už byl opravdu strašný. A ještě opravdu je i jiné to, že tehdy si to ufnu říci, že ty krty, které se dělali za období právě vlády Mirka Topolánka, fakt jako myslím, že nesou to označení tu škrty. A to, co jsme dělali my v loňském roce o zdravém balíčku, i díky účasti lidovců ve vládě, nebyly tu škrty. My jsme tam opravdu, například při návrazi, které byly zrušty úplně slovo na manželku, manžela, úplně to, úplně to zrušit, jasně řekli, že tohle už je prostě hranice, přes kterou jako fakt nejdeme. To na manžela manželku zůstala, tam depečují o děti. Snížili jsme DPH u základních položek, DPH u nákladu na bydlení. Šli jsme dál třeba v oblasti zdanění mezinárodní institucí, dotáhli jsme ten letitý příběh do konce, do finále. Třeba my jako lidovci jsme tam jasně prosazovali další tvrdé, tvrdé zdanění beden a tak dále. Takže byla tam celá Eden? řada... Beden, hazardu, hazardu. Byla tam celá řada jako důležitých věcí, které by bez lidovců dopadly úplně jinak. Stejně jako by možná bez lidovců ve vládě by se nikdy nerozbylo výchovné pro naše babičky, pro ty, kteří vlastně vychovali tu produktivní generaci, která tady dnes je. Teď vám ho chtějí zase tak, zrušit. Takže ne, výchovné se rušit nebude, velmi rád to vysvětlím. Ale, ale, tím chci říct, že fakt si myslím, že tahle vláda jako velmi se snaží vyvažovat to, že ano, máme tady problém s deficity, nemůžeme ten deficit jenom vrstvit a nechat ten dluh narůstat, musíme ho postupně začít snižovat a zároveň musíme pamatovat na uh, rodiny, rodiče, uh, ohrožené skupiny obyvatel, seniory. Když se podíváme na ta data, já vím, že někteří třeba lidé to nechtějí slyšet, ale kupní síla našich seniorů zůstala díky pěti valorizacím za naší vlády zachovaná. Je na nejvyšší úrovni od roku 2015 ten poměr mezi průměrným důchodem, průměrnou zdou v této zemi je na nejvyšší hodnotě od roku 1991. Když se podíváme na pomoc lidem a rodinám, třeba z náklady na bydlení, a jsme ji výrazy navýšili a těm domácnostem dokážeme a dokázali jsme cílně adresně pomoci. To si myslím, že jsou jako rozdíly v tom, že se to takto děje díky lidovcům vládě a jsou to rozdíly, kdy tato vláda se nechová opravdu jako vláda, která by jenom tupě chodila a škrtala. No, když tedy byl právě zmiňovaný Miroslav Kalouse, který teda řekl, mimo jiné kritizoval stávající KDU ČSL, že nemá tři důvody, nedokáže na ně přijít, proč by měl KDU ČSL volit, tak říkal, že um, ho to uráží, jo. že prostě je to propaganda vládní, která dělá, ukazuje na černou zeď a tvrdí, že je bílá, protože strukturální deficit se nezměnil skoro to je ten, který je důležitý. Že on, autor tupých škrtů v minulosti, by zase tupě škrtal, ale že vy vlastně jenom tak jako tvrdíte, že jste jakož ušetřili, ale ušetřili jste nic, téměř, protože strukturální deficit je stejný. Tak já s ním v zásadě nesouhlasím. Samozřejmě, ať si třeba šáno do svědomí někteří jiní politici, ale já jsem, já jsem v situaci třeba loňského roku Kdybych byl populista, alibista, tak budu sedět 10. února, kdy zveřejnil staťák, ta data a nárůst o více 10% indexu životní nákladů důchodců. A jako minister práce sociálních věcí řeknu, já s tím zle nebudu. Necháme to tak. A zatížím tuto zemi a budoucí vlády na příštích možná 15 až 25 let tím, že ten nárůst výdajů v této oblasti bude navíc o další více 400 miliard korun. A jak to můžete vědět? No, to je jednoznačně dopočítatelné, protože kdyby. Promiňte, já to upřesním do no. otázku. No. Uh, <kly> Jestliže nedokázalo ministerstvo financí, teď se o panu Stanjurovi, uh, odhadnout výnos mimořádné daně z příjmu, která skončila teda, to ani polovina konec byla. A jednalo se o něco, co odhaduje na rok? Jak můžete vědět, co bude v roce 2050? To tady je fakt jiný příběh v tom, že v okamžiku, kdy někomu zvalorizujete důchod do nějakou výši, tak už to nikdy nesnížíte. Žádná vláda nepřijde, aby řekla, už přiznané důchody snížíme, opravdu snížíme, vezmeme nějakou část těch peněz. To částka, která je jednou přiznaná, tak už bude vždycky součástí důchodu a bude valorizovaná. A to bylo těch e, 34 miliard korun v letošním roce, by to bylo navíc a těch letech, dokud ti lidé budou pobírat ty důchody do konce svého života, je to právě o nich přesně dopočítatelných více jak 400 miliard korun. Takže když tady jako někdo o mě říká, že já nejsem zodpovědný politik, já jako vždycky si stojím za, to, za tím, že já i lidovci děláme politiku, která je zodpovědná, a, a zá... vás ale zároveň solidární. Tak vy jste tady naznačoval, že se tady Mirku Kaloskovi některé věci ne, nezdá, když, tady to tady byl... Ani když tady byl minulého hosté. A to stejné třeba zase, jako dělám důchodovou reformu, která třeba pro někoho nemusí být populární, ale má tam důležitá opatření třeba právě na podporu porodnosti demografie v té, oblasti důrazu na podporu rodičovství a ocenění toho rodičovství. A není jednoduché dělat důchodovou reformu pro politika. Vlastně pěravat se všichni moji předchůdce a proč to poslali k ledu, proč to vlastně neměli do chuť ambice dotáhnout, že viděl, že to není populární téma. Pokud to chcete opravdu správně a zodpovědně, a dělám dneska revizi dávek a dělám další věci, které prostě na tom ministerstvu, včetně digitalizace, dělám proto, že jsem šel a říkám, kde je ta chyba, kde je ta příčina. Zanalizovali jsme si a řekli, tak co je potřeba udělat proto, to, ať vyřešíme ten problém v té příčině a ten systém nebo ten stav napravíme. A to dělám nám posle, proto jsem tam mým chodem šel. Já když tam politicky pohodlný život, tak dělám ministra zemědělství na rezortu, kde prostě všechny ty lidi prakticky znám, Myslím si, že mě ti lidi do dneška mají na tom rezortu většinově, teď nemyslím úředníci, ale ti lidi v tom rezortu, zemědělci, lesníci, potravináři, další rádi. A měl by fakt daleko jednodušší politický osobní život. A já jsem říkal, když už jsem v té politice zůstal, a když mě tady vlastně jako rodina, manželka podporují, tak jsem šel na rezort vlastně nejsložitější v té vládě, proto abych tam nebyl jako údržbář, ale že prostě ty věci fakt chci reformovat a chci měnit. Je pravdou, že když jste byl minister zemědělství, za té sobotkové vlády, kdy byla konjunktura, byli růst. Nebyl jste rozhodně nepopulární, na těch vašich preferencích se to ukázalo. Proto jsem se ptal, jestli náhodou nemáte stokholmský syn, jestli jste si nevybrali špatnou vládu. Jestli zase, jako jste dopláceli předtím na nepopulární vládu, nedoplácíte zase, protože já se tomu vrátím ještě jednou. Mm -hmm. Dobře, nebudeme se bavit o tom, že oproti největší opoziční straně má nejsilnější vládní zhruba třetinu preferencí. Uh, OD se víceméně drží na svém. Stan dokonce, tomu se ještě možná, tomu se určitě dostaneme, stoupá i na vašich zádech. Uh, piráti jsou víceméně na svém, no tak to v 0,9 směřuje do zapomnění, to je nepřek, to úplně překvapující, asi. Ale pořád se potácí jo, kolem těch 5%. Jediný z té pěti koalice, kdo se drží za poslední stéblo, to vypadá na tou politickou propastí, je KDU, ČSL. Takže ještě jednou, jaké vy si z toho berete jako po naučení? Protože uh, to, co říkáte, když mi to říkáte, zní to logicky, ale vypadá to, že voliči jaksi to neocenují. Ano, jo, tak nemáte teda opravdu politicky jednoduchý život. to byl vždycky problém. Ale tak jak je to možné tohle? Takhle já to vnímám tak, že prostě jsme v poločas a ten první poločas byl opravdu jako drsný. Já chápu lidi, domácnosti, rodiny, rodiče, firmy, že na končil covid, všichni se mysleli, že už si to opravdu jako to nejhorší máme za sebou a vlastně přišel teprve ten tvrdý náraz do zdi. Obrovská nejistota, energie, vysoké inflace, vlastně pokles reálných příjmů, vysoké úrokové sazby a prostě v ten okamžik ti lidé každý vlastně přirozeně máme vlastně strach, obavu, nejenom o současnost, ale i o budoucnost. A to se prostě projeví. To se projeví v okamžiku, kdy ještě navíc do toho chcete dělat ty věci, jak se říká, od podlahy správně a vlastně někdo vám dá naprosto neférově na nálepku, že jste ukradl důchodce. Se nikdo v této zemi neukradl. To myslím si, že každý, kdo se podívá na výměru svého důchodu a vidí, kolik mu chodí, tak mu chodí stále víc a víc. Ale prostě ta nálepka se podařila do té společnosti aspoň její části poměrně jako dobře, dobře, dobře založit. A teď je mým úkolem a nás jako lidovců umět říct, že se, Udělíme věci, které jsou správné, nejsou úplně jednoduché, ale i ta důchodová reforma má některé opravdu zásadní pozitivní věci. Právě ocení matesty rodičovství v rámci rodinově základu, ocenění péče o osobu blízkou. Dneska lidi, kteří se staré o své mámy, táte, dělají to třeba někteří 10-15 let o své děti, tak systém je vlastně brutálně potrestání. To všechno tam napravujeme. A do toho přicházíme s věcmi, které si myslím, že jsou nejenom pro naše voliče, ale pro většinu té společnosti vlastně jako správné, a ocení to ti lidi, jako je revize dávek, tu chystáme přes rok, jo. Já jsem to řekl na, pača na začátku svého mandátu, že i na tohle se podíváme. Děláme změny v sociální oblasti, stavíme ty věci, aby byly opravdu systémově správně podle mě jsme ministerstvo, který je fakt jako lídrem v digitalizaci. A to neříkám pišně, a to říkám jako hrdě na tu práci, hlavně na ten tým, který jsem tam poskládal. Jsem postavoval jako fakt si myslím, že jako jeden z nejlepších lidí v téhle zemi, kteří umí dělat digitalizaci a dělali dobře v komerčním privátním sektoru. Prošli si všechny ty úspěšné i neúspěšné cesty. A dneska prostě, když vidíme, co jsme za ten rok a tři čtvrtě udělali pro klienty, to znamená, dneska více jak skoro jedna půl milionu lidí už náma je schopno komunikovat čistě jenom digitálně, přes klientskou zónu dá. nemusí chodit na úřady. Si pamatuju, můj manželku s kočárkem, když na úřad práce přes schody, nebylo to bezbariérové, stála tam prostě několik hodin fr ve frontě, která nebyla příjemná, v létě v horku ubrečené dítě. Dneska ta máma nebo táta vezmu mobil a za tři mají vyří rodičák. To stejný, jako děláme dál, a pokračujeme v tom já. a můj cíl je, abych na konci svého mandátu mohl říct lidem, kdo nechce na to úřad chodit. Vůbec tam chodit nemusíte. Vyřídíte to z domova. A to jsou jako věci, které já tady vyjmenovám proto, jenom některé namátkou, že zase věřím, že ten druhý poločas jsme schopni toto taky odkomunikovat a že ten volič, já vždycky říkám, volič lidovců byl volič, který přemýšlel. A věřím, že se třeba ti voliči, kteří jako si třeba v tom Lonském roce a v tom průběhu Ty byl Dubna května, byla byl a je a bude, <laughs> že si vlastně jako řekne, ale jo, dobře, tak třeba ten okamžik mi naštvali a v ten okamžik i ta hláška opozice. Čím ho no třeba tím vstupem do té důchodové oblasti, jo, nebo to úpravou těch předčasných důchodů. Ale vlastně vidím, že ta strana to vlastně dělá jako z, z, dobrých důvodů, protože jí to není jedno, protože myslí prostě v tom středně dlouhodobém horizontu na moje děti, na moje vnoučata, a vlastně jako, že proč já jsou na světě? Jo, já to tak vedu třeba jako táta. Jako můj největší smysl, a z čeho mám jako největší radost, no protože prostě za sebou vidím ty děcka, jo, do kterých prostě s tím manželem, manželkou vložíte to nejlepší, snažíte se je vychovávat a chcete, aby se vlastně měli dobře v téhle zemi, i když já už tady nebudu. Jo. Tak to si myslím, že jako něco, co se dá jako, jako vysvětlit, odkomunikovat a i pochopit. A je to mě říct te terminologii. Dobře, teď jsem ve stavu, kdy prohrávám jako 5-3. No, ale já věřím, že to jsou schopni otočit na 8-5. Jo? Já někdy ty příběhy mám rád, no to ne, má to nejlepší, ta přirovnání jsou s nejlepší. S tím, ten zápasním finským, ale chápu, že, že, politika není sport vždycky. To chápu. No, a, sport je někdy a, čistý a, přes fauly, čistější se jsem vždycky. A nejsem, nejsem naivní a, a, nebude to jednoduchá, ne, nebude to jednoduchá se si tohle odpracovat. A to musí odpracovat jenom my. A i, i, pro tu celou vládu je to obrovská výzva. Jo? To je právě to, že uh, já ho nechci úplně rozkládat, co jste říkal, ale <laughs> rozkládejte. Ne, tak já se tady od toho, ale já vám to rozložím trošku, víte, poměr poměrový, no, aby jsme to teda přeložili pro všechny, prostě poměr důchodu k průměrné mzdě, jestliže teďka je nejvyšší, tak na to se dají říct následné argumenty. Jestliže padala reálná mzda, tak je jasné, že roste ten poměr. To je bod jedna. E, samozřejmě bod dva jestliže seniori 30 let, téměř 29 konkrétně, měli zákonem zaručeno, že pokud se stane, že bude vysoká inflace, tak se jim dorovná. Takže vy, když jste zvyšovali, tak se zvyšovali, protože tak zákon velel a při nejbližší možné příležitosti po prezidentských volbách jste to osekali. Otázka je, jestli vám za těch 19, vám za to těch 19 miliard stálo, že jste padli na 27 preferencí. A další je, víte, ono není takový rozdíl vydělat 80 a 85, ale je sakra rozdíl 20 a 21. Jo, to jsou úplně jiné dimenze. A každý důchodce regulérně přišel o tisícovku. Můžu na to? Kterou by na... no, můžete, já vám to jenom ty argumenty předestřeji, se na ně mm. mohl reagovat, abyste se s nimi mohl vyrovnat. Měl by o tisíc víc měsíčně, prostě. Tisícovka, když máte dvacku, a to pozor, tři čtvrtiny důchodců nemají těch dvacet. Takže to jsou všechno argumenty, které se také dají tak. namítnout, jestli to není náhodou, takže ten váš tradiční, sociálně konzervativní, tak. K tomu se ještě dostaneme, důchodce, ale z hlediska hospodářského, sociálně orientovaný, empatický člověk, typický volič lidovců. Jestli tohle ho nenaštval tak. tak. trochu. Že vy děláte to, co by se člověk šel od desky. Tak ne, ne, ne. A ještě ne, to hájíte. Ne, ne, ne. To tady si... děkuji za ty otázky nebo za ty vaše rozporuplné námitky. Tak první věc, neměl by každý průměr Ne, rozporuplné, rozporné. Rozporné, ne, dobře. Neměl by každý tisícovku navíc. To je průměrná hodnota. Kdybychom ponechali ty původní valorizace mimořádné, které se použili vlastně poprvé, vůbec byly v zákoně, a až vlastně, když se použili při tak vysoké inflaci, se ukázala jedna podstatná věc. Ty mimořádné valorizace natrvalo, už navždycky do konce života těch důchodců, rozevírají nůžky mezi střední a nízkopříjmovými důchodci a mezi těmi, kteří mají nadprůměrné a vysoké důchody. Protože ta valorizace se v ten okamžiková chová, takže valorizuje pouze tu zásluhovou část. To znamená, všechny další řádné valorizace už to rozevření nůžek budou vlastně jenom prohlubovat. To byl první důležitý moment, který tam byl fakt nefér. A bohužel, ten, když to někdy v roce 2008 ti úředníci psali, tak nikoho nenapadlo to na modelovat. Ale to už v 90. letech, a bychom se to různě novelizovalo. ale nikoho nenapadlo na modelovat to, když bude inflace 15 nebo 16 Takže jenom si řekněme, že pro nemalou část lidí, o kterých se bavíme, že potřebují tu pomoc nejvíce v takových situacích, by ten systém se trval a choval neférově. Jak, jak pomoc, Právo na to mají podle zákona? Ne, já, znu, znu, já jsem. Myslím, že ústavní soud nám tady tuhle polemiku vyložil, od kdy má na to počkejte, člověk řekl, právo. Řekl ústavní jo? soud, počkejte, on řekl ústavní soud, já ústavní soud... Dořežit, ne, ale řekl ústavní soud, legitimní očekávání oprávně nebylo. A, ale pofoukal a, a, vám to? Ne, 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 ne pofoukal. Myslím, že řekl jasně, od jakého okamžiku už je potom opravdu to, že ten stát by případně dělal retroaktivitu, právo retroaktivitu. Ale co chci, já to já rád dokončím. Jo? Ano, no prosím, to, prosím. To znamená, my jsme mimořádnou valorizaci zachovali, a posílili jsme ten prvek určitě neníže příjmovým důchodcům. Zastavili jsme rozevírání těch nespravedlivých nůžek. Předto je potřeba vytknout přes závorku, že jsme jako vláda spustili to, co se přijalo nám, myslím, že poslední že posledním schůzí v závěru toho předchází svolení období, o co lidovci dlouhodobě usilovali. A to bylo výchovné, které zhruba ročně stojí více jak 20 miliard korun které zase pomohlo těm lidem, a statisticky těm lidem, kteří vlastně mají výrazně podprůměrné důchody, maminkám, ženám, které výchova naše produktivní generaci. To znamená, v té složité době přichází ještě výchovné, které těm lidem pomohlo. A když se podíváme nejenom na náhradový poměr, ale když se podíváme na data o zachování hodnoty důchodu v rámci kupní síly, tak ta je fakt nejvyšší od roku 2015, kdy ta statistika toto začala takto, takto sledovat, dat, které já jsem prezentoval i veřejně k dispozici. Takže když pominu i tu argumentaci národním poměrem, OK, a tam si řekněme, že rychle rostly ty důchody, než nám klesly ty reálné hodnoty mest, tak je jako evidentní, že z hlediska jako přístupu sociálního jsme se zachovali jako vláda opravdu odpovědně, správně, solidárně, ale zároveň jsme ty kroky s přihlednutím toho, že je tady nějaká mezigenerační solidarita a že naše dnešní generace produktivní taky na ty důchody musí vydělat. A ještě u toho máme ten druhý úkol porodit a vychovat ty děti, aby tady jednou za těch 40 let byla další generace, která bude schopna vychovat, zaplatit ty odvody na naše důchody. A ty rodiče taky na to musí mít, musí mít i pomoc ze strany státu. A to ten ústavní soud řekl velmi správně, že vláda má zvažovat i ten druhý aspekt, že ta sociální politika a ty sociální stoty jsou mimo jiné odvozené i o to, aby ten stát na to měl nejenom teď, ale i v tom budoucnu. Tak, takže řekl, bylo tam legitimní očekávání a pofoukal vám to z hlediska budoucí konsolidace. Ve zkratce. Ne konsolidace, já myslím, že, že to, že musíte ještě do budoucna, to jinak, co jste řekl. Já, teďka... já, já, fakt jako tady se ohrazuju, protože my nikomu jsme nic nevzali. Všem ty důchody rostly, rostou a porostou. Ale ne tolik, a, kolik by rostly. A budou vždycky plně valorizovány o inflaci. A o třetinu růstu reálných mest. A s tou argumentací o spářskou škodou jste v pohodě, že byste šel za svýma rodiči a řekl jim, vaše zvýšené, byste škoda, jinak řečeno. Ne, i ten ústavní soud vyložil, jak je míněno, v legislativě ten kontext hospodářské škody. Myslím, že tam bylo pěkné do doporučuji si to přečíst, ale. Číte co, já vám řeknu, já jsem. Četl jste i ta dizentní stanoviska? Ano, samozřejmě, že četl, mám to má to výčitě celé těch 62 stran, ale já chci říct, já, jsem... Po večerek, jako já. já jsem zažil tak já poměrně brzo po tom, co to ten ústavní soud vynesl, ale nevážně, já jsem jednak z okruhu, a tak jsem vždycky vychovaný, že na prvním místě, kdo se má pomoci starat lidem, kdy je nějaká složitá situace, je prostě rodina to není jenom, že rodiče mají povinnost se starat o své děti, ale i děti mají povinnost se starat o své rodiče. To říká jasně občanský zákonník, ale hlavně mě to přece musí říkat žádný zákon. Já jsem takhle byl od malička vychovaný, a takhle ten princip má prostě podle mě platit. Až v okamžiku, kdy dochází nějakým situacím komplikovaným, kdy tato, ta, rodina, ta nejbližší společnost stačí, má pomáhat ten starat. To, já to zmiňuju proto, že by byl fakt rád, ať vnímáme tu zodpovědnost té vlády fakt nejenom za tu situaci teď, v tento okamžik, ale i za ten výhled na ty příští desetiletí a na to, že ta společnost musí být nějakým způsobem opravdu stabilní a pojem mezigenerační solidarita jako má velkou hodnotu a nemůže ten státový chvíli říct jako ano, teď sice významně a velkoryse se budeme pomáhat jedné části té, generace v té společnosti nebo i několika generacím, ale zapomeneme na tu střední a mladou generaci, která také potřebuje pomoc od toho státu. Jo. A víme, že dneska ten sociální systém neumí zdaleka efektivně pomoci lidem, kteří fakt tu pomoc potřebují. Objektivně ji potřebují. No. To se chci dostat k těm změnám v těch systémech, Ještě vám to jenom, protože máte prostoru, spoustu jsme tady na jednoho, ještě trošku vám do toho tam oponentní stanovisko, ta mateřská, pardon, rodičovská, mateřská je předtím rodičovská, Nejdřív ta digitalizace. Já jsem si říkal v rámci přípravy na pořad, že si to už si udělám průzkum bojem, tak jsem to vyzkoušel. Předeslal bych. Kterou tu dávku jste zkoušel? Já jsem zkoušel jsme, uh, jsou tam teďka tři věndovy. Jsou tam tři věndovy. Já jsem zkoušel příspěvek na bydlení. Jako. Ano. Jako, jsem si vyzkoušet, jak to funguje prostě. Jo. Po dvou měsících jsme si všichni volali, pak jsme se říkali, že se jdeme radši na úřadě do os osobně, protože to nevyřešíme. To hledali po všech koutech republiky, rozumíte? To má, my máme se ženou dohromady s mou paní čtyři vysoké školy, každý dvě. Jo. A vyplnili jsme to. Ale ten jeden dá už je jednodušší, to já uznávám. Dokonce Přišel dotaz na vaši účtárnu, na vaši vyšší platu vůbec. Oni to hledali, prosím vás, nejdřív se to hledalo v Liberci, snad, ne Volomouci, pak to hledali v Liberci, pak to našli na Praze 7, kde teda nenašli, ale viděli dukoli, že to je na Praze 4, aby se udivili, když to patří na Prahu 5, rozumíte? Tam jsme si říkali, a já pak si, pokud si tečkali, tak přijďte. Ne, můžu, můžu se zeptat. Ne, pardon, pardon, Tu žádost jste podal po 14. 12. do nové aplikace Jenda. Ne, právě, že ještě předtím. Tak, tak to tak, je, tak, je fakt jako trošku jiný příběh. To, to je jiný příběh. No. Uh, a, pak říkáte, tak, tak přijďte, to vyřešíme za dvě minuty. Jako, a říkám, ne, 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 já to stahuju dobrý v pohodě. Prostě, ale co vám nechám, pozor, hrozně milí, příjemní úředníci. To bylo super. Rodičák, jak jste říkal, že se nemusí chodit na úřad. To už bylo v létě, skončilo to tak, že jsme tam stejně šli. Za dvě minuty jsme to vyřešili. Jestli náhodou by nebylo lepší jako posílit ty síly těch milých úředníků a dát jim lepší otevírací hodinové a bezbariérové přístupy, než se takto trápit, protože taky po dvou měsících ne, my se, jako fakt digitalizace jako... jako já, uh, já, ale já, já oceňuji, počkejte, ale já, řekněte mi, jak si vysvětlit, já oceňuji a všichni to oceňují. Obecně se to ví, že ta, ten Jenda je jednodušší už a digitalizaci jste si udělali na PPS na kolení, tak? Sami, jinak řečeno. Jak si vysvětlujete, že máte ve vládě Piráty s jejich digitální agenturou a dělali jste to sami, až jste to dovedli do relativně jednoduchého a úspěšného Jendy? Jenom ještě málo poznámku k těm příběhům. E, jako ne, neznám ty detaily, kde, kde byl přesně ten problém, ale třeba u toho uh, rodiče... Já, to nevětší, já vám říkám. Ne, já vám řeknu, že... když se na to dívá, nebo poslouchá to někdo, u toho rodičáku jsme o to srpna dneska, že přes 55% podání nám běží přes tou jendu. Šetří to čas nejenom těm lidem, a šetří to čas potom, když na tom úřadě, protože tam už i ta agenda toho vyřízení běží opravdu digitálně, data, si data ze systému, registru obyvatel a tak dále. To je, to je potřeba vidět. A opravdu ten příspěvek, přídavek na dítě, a ten příspěvek na bydlení, ty se výrazně posunuly od toho 14. prosince loňského roku, kdy tyto dvě dávky se plně také překlopily do jendy. I to dokladování případně se dá dělat přes tu klinickou zónu. Ale k té vaší otázce, eh, já když jsem šel na MPSV, tak jsem nevěděl jako jednu věc. Asi to chci zvládnout a neskončit někde v nějaké předběžné celé vyšetřovací, tak což se stávalo mnoha vysoce postaveným úředníkům do rezortu v minulosti, tak fakt potřebuju, jako, jak se říká, od podlahy mít kvalitní tým na IT. Takže ještě než se na ten rezort nastoupil, tak jsem už na konci listopadu rozhodil sítě a začal jsem oslovovat prostě lidi, kteří mají záruku toho, že dělali to IT a dělali celý proces transformace, digitalizace v jiných institucích, především bankovním sektoru nebo, v, nebo, ve velkých privátních firmách. Takhle jsem se já vlastně přes několik svých známých kontaktů z IT vlastně dopracoval ke Karlu Trkošovi který a to jako smykám, jako byl ochoten prostě říct, já sice mám dneska jako velmi dobrou práci, výrazně lépe placenou, než co mě je schopno být na PSV, ale prostě pro mě je to tak velká výzva, že vlastně v IT v České republice už nikdy neuděláte nic tak revolučního, jako můžete udělat na PSV a vlastně s obrovským dopadem společnost My vlastně obsluhujeme skoro každého občana v této zemi v nějaké životní situaci. Takže on na to kývl a dohodli jsme se, že vlastně začneme tam budovat taky tým. Jo? A, a je to jediná sekce, kde na ministerstvu, kde já zeštíhluju, a už jsme vlastně propustili přes 1900 lidí za ty dva roky, co já tam jsem, z těch 24 tisíc, tak je to jediná sekce, kde jsme se dohodli, že oni budou růst, ti a budou posilovat ten tým, kdy, jak vy říkáte, možná děláme si to na koleni, ale, já, ale to, já, to vním, já, to, vnímám tak, že my hlavně konečně ten barák, to ministerstvo, má ajťáky, které nejenom, že umí vmít cartridge a spravit cíl, když nás padne vyfina, ale vlastně umí jasně říct tomu dodavateli, co přesně chceme naprogramovat, jaký má být výsledek. A taky si došla na to, že to je v té kvalitě dodáno. To je fakt to ten barák. Předtím fungoval tak, že to, co chceme, dělala nějaká externí firma. Dohled nad tím, jak ta zakázka dopadne, jak to bude naplněno, dělala externí firma. A pak to dopadalo těch 10-15, jak to dopadalo. Jo. Takže my nejsme ministerstvo, které by si bylo schopno vybudovat, že všechno budeme my sami programovat. Jo? To to jako každý asi jako pochopí, ale máme už dneska kompetenci, že si z nás ty firmy nemohou dělat srandu, vodina za nos, dodávat vám nekvalitní ne ne plnění. A, a některé drobné věci si umíme třeba dodělat v tom týmu i sami. Ano, protože to se správně řekl předtím. Ty a ID ještě ty zakázky zásobovaly tady soudní a trestní systém hodně. No. A možná ještě poznámka. Ale ta moje otázka sdělal, je. Piráti teda nepřišli, řekli: My tady máme. Víte? Protože vy jste to dělali sami. Obecně v kuloárech nejenom se říká, ano, na MPSV už ten jinde funguje, to je mnohem lepší než předtím, a oni to dělali na koleni v, v dobrém slova smyslu sami. Tak na co tam máte ty piráty, teda na co máme digitální agenturu za miliardy? Já. Jak to, že jste to dělali sami? Uh takhle, já jsem prostě potřeboval mít jako rychle výsledek, jo? nebo výsledky potřebuji rychle doručovat. Jo? Na druhou stranu to, že Ivan Bartoš vlastně to staví, aby to mělo nějaký systém, aby to bylo opravdu jako dlouhodobě systém pro celou státní zprávu, si myslím, že jako je jako krok správným směrem, ale na druhou stranu situaci, ve které jsme, vlastně to, ta rychlost není dostatečná. Jo? Jako sice bude tady digitální agentura, budou tady lidi, otázka je, nakolik tam budou opravdu ti nejlepší experti z této země, zemi, což by tam měli být, ale kdy to bude. Jo? A to, to je ta věc, kterou má na zodpovědnost Ivan Bartoš a podobně. My se snažíme být kooperativní, spolupracovat, protože vlastně jsme propojení na ně, na vnitro, potřebujeme, aby tady fungovala NIA, aby fungovaly registry, aby tady bylo to železo, které má potom taky tu kapacitu, když tady přijde 100 000, 200 000 lidí, kteří se přihlásí, aby ten ran nám to celé nezhodil. To musí prostě oni odpracovat, ale já jsem prostě nemohl, nemohl čekat. Jo, já vám to řeknu upřímně. Nás to vlastně jako hned na začátku brutálně postavilo do reality kdy začala válka na Ukrajině, začaly přicházet uprchlíci po 100 tisících. A my jsme asi jak čtvrtého dubna se sedli s Karlem Trpkošem a říkáme, my jsme jako měli plán, jak to budeme digitalizovat, ale my jsme ho v čase jako představě úplně jinak rozložené. A teď jako najednou vám začínají přicházet 10 tisíce, už 100 tisíce lidí, a říkáte, ten úřad práce to nikdy nemůže zvládnout, prostě, že budeme dělat standardní prostě řízení, papír, tuška, počítač, správní řízení. Takže v tom dubnu vlastně byl první moment, jsme řekli, musíme postavit tu solidární dávku pro české domácnosti i tu humanitární dávku. Čistě jenom řešení, které bude v digitálu. Jinak to, jinak to nedáme. Jo, protože nám narostlo během měsíce a půl počet klientů úřadu práce o 30%. A já jsem na to nevzal jediného člověka, navíc, protože jsem ani neměl kde vzít ty lidi. Jo? Ano, pár desítek lidí přišlo pomoci z ministerstva z, z, inspektorátu práce. A to byl ten moment, který nás do, donutil vlastně během šesti týdnů naprogramovat humanitární dávku, solidární příspěvek. Pak nám přišla vláda, řekla mě na začátku července, chceme pomoct rodinám, dáme pět tisíc. A ve finále sice někteří kolegové říkali, my bychom to zadministrovali, ale po týdnu, se vrátili ze svých resortů, řekli, ne, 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 musíte to udělat vy. A zase prostě šel jsem takhle na trip košem lidma, říkám prostě, hele, máte na to zhruba 4-5 týdnů, musíte toto řešení vymyslet, aby to bylo jednoduchý, spolehlivý. A to byly ty momenty, vlastně jsme si vyzkoušeli pod tím tlakem a bylo to vlastně jako dobře, že se to dá zvládat. V čem jsem nekomfortu, a to říkám upřímně, kdybych měl na to čas, kdyby viděl, že mandát můj trvá 8 let, nebo kdyby byl v privátní firmě, tak ty věci budeme opravdu v klidu, roga půl, dva, vyvíjet, testovat a pak je budeme nasazovat. My jsme pod obrovským tlakem z hlediska to, abychom to zvládli, aby jsme to zvládli z hlediska jako kapacity toho úřadu, tak to prostě musím dělat daleko rychleji. Hmm. Nepřiznime, že vám to aspoň funguje. Jak se díváte na teďka historku kolem nefungujících je dokladů, co se ručně přepisují, anebo na přihlášky na školy, které e, neexistující děti, dostudované lidi pouští, taky to chvilku nefungovalo. Jak to, že u vás to jde a jinde to nejde? Já to těžko jsem schopen vyhodnotit do detailu. To, že se může stát lidská chyba a někdo i ten programátor nebo i ten, kdo prostě třeba píše nějakou... Nebo když si pan ředitel zaměstnává, nezletilého tak... To je správné, si myslíte? No správné to není. Jo. To samozřejmě jako, jako to, to ta pochybení, která e, potom už jsou usněvná i v tom, jak jako vlastně s pravopisnými chybami ten rodič vidí, jak tam podává přihlášku to, že ten systém vlastně dneska vám umožňuje, že se tam můžou přihlásit na tu střední školu i rodiče toho dítěte, i další dospělé osoby a tak dále. Tam jsou jako další, další jako podle mě nedokonalosti a nedotaženosti. Mě to mrzí proto, protože vím, že ti kolegové vládní se snaží jako upřímně to jako posunout kupředu. Oni nedohlednou na tuto míru detailu a pak prostě jako tyhle věci, já je nechci bagatelizovat, to vůbec ne. Jo ale vlastně v, v blbé světlo negativní na, na, celý zbytek té státní zprávy, která se snaží digitalizovat správně, protože já vidím ty posuny nejenom u nás. Já je vidím i třeba na dopravě, jo, v té agendě e, vyřizování registrace, evidence vozidel, řidičáky. Jo. Jo, řekněme si fakt, jako ten posun je obrovský. A, a tady řeknu poznámku, my někdy máme pocit, že jsme zaostali za zbytkem světa. A když třeba my s německými kolegy, oni říkají, ale vy jste třeba v e-receptech to my třeba nic takového nemáme. My když vidíme jako digitál, jako kde jsme u nás a kde se třeba pokročili u vás, tak jako to bychom si jako rádi přáli, aby některé tyto věci byly umožněny v Německu. Takže není všechno negativní, ne všechno se dělá s problémy. Máme věci, které umíme dělat skvěle a fungují dobře. O tom se samozřejmě skoro nikdy nemluví. Že jo? No tak o tom se také mluví, ale... Ale méně vždycky. Ale méně, no tak ale to je logické. To jste za uh, 14 let v politice a 15 už vlastně ale i za lidský život určitě zjistil. Ne, já to musím, tohle je pravda. Mě jsem působil v zahraničí dlouho, takže mě už různě záviděli, jak jsem si vřizoval pas na dálku, prostě za pět dní a takový věci, už koukali. Bo katastry je skvělý u nás. A když to vykládám kolegu v Německu, co dneska vyřídíte na, na náhlady do katastru, jak dneska funguje katastromovitosti, taky úplně skvělá věc. Jo. No, akorát, že prostě na ten katastr člověk jde jednou za uherák a do toho obchodu musí každý den. A když, ty, když ten chleba, protože si to pamatujeme, kolik stál před dvěma, třemi lety a kolik stojí teď, stojí prostě dvakrát tolik. A vajíčka taky stojí dvakrát tolik. Ne nebudeme se, rozumíte, o statistikách? Každý víme, jsme lidé, kteří jsou ekonomicky vzdělaní, takže víme, jak se dělá statistika. Bojíme se o konkrétních věcech každodenní potřeby. Zlevněná pračka je super, jednou za patnáct let, ale chleba potřebujete každý den. Tak e Jestli není chyba tady, protože uznáváte, že se extrémně zdražilo kumulovaně od doby nástupu této vlády? O třetinu zhruba? To, že ten nárůst tady je u potravin, ale i vlastně u všech ostatních produktů, služeb, to, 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 to je fakt. To vidíme prostě v těch datech. Vidíme to, když každý den jdeme nakoupit. Prostě to, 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 to tak je. Jo? Prostě ta, ta inflace nás tady zasáhla všechny. Tak. A vy jste správně zpozornil, protože víte, že s ním připravuju pole k následujícímu. E, rodičák od prvního první je 350 tisíc. E, minister Bartoš se tím chlubí, že to je jeho zásluha teda. Že za to je díky pirátům. Tak byste jste říkal, že vaše, tak či? Ne, mě někdy tyhle debaty přijdou trošku úsměvné. Řekněme si na rovinu, to, že se zvýší rodičák nebo zvýšil, ve finále musel odhlasovat s a senát. Jo. To, že gestčně, to je věc MPSV a já jsem přišel na koaliční jednání s několika variantami, z níž prostě některé, pro některé koaliční partnery by úplně nepřijatelné. Já jsem dával návrh třeba rozložit to v čase, odstupňovat to navýšení, aby to nebyl... Výborně, půl... já přísám, jste mi neviděl do otázek. Neviděl, určitě ne. A, kdo to nechtěl, tohleto? Uh, já nemám rád to komentování z těch jednání a my jsme zrovna jako chtěli ne, to... Ne, pak si ale ještě o tom, že máte 2,7%. nechtěli. Já, já, řeknu, co jsem chtěl. Já jsem chtěl, A to minimálně odstupňujeme, že tam bude prostě to postupně navýšení, které se bude týkat i zpětně narozených dětí. E, nicméně prostě dvě koaliční strany zpěti řekly prostě pro nás tohle vůbec není varianta. My a bychom, které to byly? My bychom rodičák nezvyšovali vůbec. Pane ministře, nechali Cikliet to tak. Mě, které to byly, prosím. Ne. No jo, tak jako, tak já to zkusím jinak. zkuste říkat, ano, ne, byla to deska. Byly to dvě koaliční strany, já myslím, že každý posluchač si asi tohle dokáže, dokáže zidentifikovat, ale víte co, pro mě je důležitá ta dohoda. Ta dohoda se našla, já neříkám, že prostě pro mě je to ten nejlepší ideál, ale považuji za prostě důležitý, že se rodičák zvýšil. A udělali se k tomu taky ještě další důležité úpravy pro ty rodiče. A ještě některé další klíčové třeba vlastní zákonníku práce uděláme. K tomu se dostaneme. Jenom teda, ona je totiž čerá nespravedlnost, tak je to vnímáno ve veřejnosti, když někdo tvrdí, byť to zdražování za dva roky je prostě neustále, že to dítě narozené prostě v loni nebo před loni je méně, je méně potřebné než to narozené 1. ledna, protože všichni kupují stejně. Takže rodiče takže ten váš návrh odstupňovaně přidávat, podle toho, kolik už je tomu dítěti, tak to nás ostatně udělala váda Andreje Babiše i na váš tlak. Uh, Andreje Babiše, myslím, ano, a ČSSD. Ano. Uh, před tím, tak takhle to všichni přijmuli, že to je spravedlivé. Toto zavání čirou nespravedlnosti. A teďka Pirát chodí, předseda pan Pirátů, Bartoš říká, naše zásluha je 350 tisíc a za vámi lidé chodí a vyčítají, toto je čirá nespravedlnost, protože je to gestě v MPSV a si vy sice hájíte kolegy, ale rozumíte, vy máte 2,7% já, a potom... já samozřejmě já se snažím dát politiku slušně, věcně a nedělat i podrazácky. Jo. Tudíž já velmi rád ocením zásluhy svých kolegů, které jim, záslu... které jim přímo náleží z lidské gestce i zodpovědnosti. Samozřejmě vlastně ve finále všechno, co ta vláda udělá, dobrého i negativního, je kolektivní rozhodnutí s kolektivní podporou, že žádná strana ho neprosadí sama. Tak to si myslím, že jako zase rozumný čtenář, divák pochopí a on si tomu dal obrázek. Já bych byl vlastně velmi rád, bych třeba mohl říkat, že prostě Ivan Bartože je skvělý a má úžasné zásluhy v digitalizaci a přeju mu, a teď to říkám upřímně, a se ty věci v těch, v těch příštích letech podaří zvládnout, dotáhnout. A víme, že tam jsou i díky jeho předchůdcům nechané jako nejednoduché věci, třeba digitalizace stavebního řízení a tak dále. Jo. A když se to zvládne, to skvělé zásluha Ivana Bartoše, když se to nezvládne, bude to problém nejenom jeho, ale i celé vlády. Takhle se já na ty věci fakt dívám. Jo. A k rodičáku, já dám ještě poznámku, je rozdíl totiž v době roku 2019 před covidem, kdy jsme měli ekonomický růst, byly tady přebytkové rozpočty, a přesto Andrej Babiš a Alena Šlerová nechtěli dát tu podporu pro ten procesní rodič jako takovou, jaká se nakonec podařila pod tím tlakem. A my jsme v úplně jiné situaci v roce 2020, respektive 2023, jsme toto rozhodovali. To je potřeba také vnímat, že ta situace je fakt jiná. Ale co jsme udělali jako vláda, mimo jiné, ať to, to zarámuju, tak jsme umožnili tu obrovskou flexibilitu, že dneska ten rodič, když chce, tak si těch celých 350 tisíc korun může vyčerpat klidně i za 11 měsíců může si tu částku měnit každé tři měsíce. A teď chystám ještě do zákonníku práce to. Tak to bylo vždycky. No, takhle, že to může zkrátit a vyčerpat to takto, i pro ty ostatní skupiny těch rodičů, to nebylo pro všechny skupiny rodičů. Nebylo pro některé, byl tak, tam limit prostě. tak, tak se toto posunulo, flexibilnilo. A teďka mám nachystanou do zákonníku práce ještě úpravu, aby ten rodič když se chcete od té práce vrátit na to stejné písto a na něm pracovat, aby to vlastně bylo možné, aby to bylo možné i legálně, protože dneska de facto se to obchází, píšou se na to různé dohody a, a podobně. Takže můj cíl je, je to v, té, vlastně dohody, v této cít. oblasti nejenom otázka zvýšení rodičáku, jako té částky, kterou samozřejmě budeme rádi, když se bude podařit zvyšovat do budoucna. I ale to, ať ten rodič má opravdu svobodnou, flexibilní volbu, jak se sladat svůj rodinný, osobní, pracovní život, jak to skloubit, jak to třeba i měnit. A ten stát mu už žádné klacky pod nohy, žádné zbytečné bariéry. Jo. K tomu naběhly i ty podporované částečné obasky. Takže jako já, když si vzpomenu na to, když jsem byl rodič malých dětí někdy v roce 2006, 2007, 2008, a jak tenkrát byla možnost flexibility rodičáků a jak je to třeba dnes a co přitom ten rodič ještě už může dělat nebo bude moci nově taky dělat, tak se ten stát v tomhle, myslím si, že jako hodně posunul. Neříkám, že no za poslední dva roky ty změny přicházely i v minulosti. A k pozitivnímu. Uh, víte, co mě fascinuje? Nevím. <laughs> Když jsme se bavili o tom, těch počátcích o panu Luxovi... Uh... Vlastně byl tady Cyril Svoboda, který vás podrobil zásadní kritice, Miroslav Kalousek. Já je zmiňuji, protože to jsou vlastně vaši političtí souputníci jako spolustraníci bývalí. Cyril Svoboda ještě stálí, stále. To, že vás tady kritizovala paní Maláčová, že jste zbytečný, protože posloucháte ministra Stanjuru, místo aby s ním bojoval, že vás tady kritizovala paní Šilerová, že jste asociál, že vás tady kritizoval pan Babiš. Vlastně tady téměř nebyl někdo, kdo vás nad výjimkou pana Pojara a paní Kovářové ze stanu místo předsedky, někdo by vás nekritizoval. Jaký jste asociál, víte, co mě fascinuje? No to ne, to všimkám teďka <laughs> Mě fascinuje to, že lidovci dříve v našem politickém systému byli známi jako jazíček na váhách. A všichni věděli, to je to, to je ten bonmot, lidovci řekli své rozhodné možná. A všichni věděli, že jestli někdo politický profesionál, který v tom dokáže bruslit, tak je to lidovec. A všichni věděli, že jakmile by mohlo být nějaký problém, jestli někdo prostě obrátí nebo z toho jo, využije, schodí klidně vládu, tak jsou to lidovci. To se vždy vědělo. Bylo to v dobrém i ve špatném, ale bylo to politicky profesionální. Jo. Mě fascinuje, jak vy teďka, když se ohlédnu na tu historii naši politickou, držíte basu hájíte kolegy, říkáte mi vláda, prostě uh, opravdu to, co říkáte, se děje. Vy opravdu bojujete jako lev za všechny ostatní. A jste na tom vzniknej nejhůř. To mě fascinuje. To, že předseda Rakušan, pan vicepremiér a minister vnitra, Což plhá pěkně po vašich záležitostech a dělá, že on v té vládě zase tak moc není a že je kritizuje, jí a co všechno bylo špatně, pasu nedrží a jde mu to pěkně nahoru. A člověk by očekával, že mu nahoru to ani vidíme. No tak zatím, myslím, že tam byl rozdíl 1,5% už. Ale vidíme, samozřejmě uvidíme, ale člověk by očekával, že z hlediska, vy máte jako strana 105 let, že by očekával, že proti vám je stan naprosté politické nedochutče proti vaší tradici. Mě naprosto fascinuje, a nejenom mě, i vaše spolustraníky, které říkali veřejně, i, vaš, i, opozici, že vy jste ten, který drží basu, když doplácí na tuto vládu nejvíce z hlediska preferencí, to, tak, to je objektivní. Není to fakt, já se ještě ptám, není to stogolovský syndrom? Opravdu věříte, že jste si vybral správnou vládu, že prostě se vám vrátí preference, že vaši voliči, že to vypadá, že ty náklady vládnutí, všechno nepopulární, jako kdyby šlo po vás. Takhle. Jako politik nemá být jenom PRista, ale má opravdu mít i tu, možná pro někoho tak jako bude zničit, jako zodpovědnost za sebe, za tu svoji stranu samozřejmě, ale taky máme obrovskou zodpovědnost za to, jak bude fungovat tato země nejenom v nějakém horizontu vlády, ale i v budoucnu. Teď si dám, teď budeme do minulosti. Jak některá rozhodnutí byla fatální od těch politiků, jak tuhle zemi poznamenala na desetiletí. Já se vrátím třeba období ještě Josefa Luxe, jak rozhodnutí tehdejší Unie svobody nesestavit tehdejší vládu umožnilo vznik opoziční smlouvy, a to nás poznamenalo na 20 let. Jak rozhodnutí rozbít některým okamžicích vládu před rokem 2010, nástup vlády, která přišla po volbách 2010 a chování té vlády umožnilo příchod Andreje Babiše v té situaci a rozjítřené atmosféry. Takže já jsem si tyhle věci zažil třeba z nějakého odstupu, ale viděl jsem je a pro mě jako samozřejmě je důležité, abych já dokázal získat voliče zpět, dokázal točit ten trend, dokázal uspět v těch volbách, které mám letos před sebou v těch třech letech, teda v těch třech volbách, ale zároveň jako s tím obrovský respekt před tím, že jako když začneme dělat všichni to, co začali začal dělat tam posledních 14 dnech, tak vám říkám, že do roku to mám předčasné volby a vládu Andreje Babiše a Tomi Okamury. Možná to Vítkovi jako mi tak nepřijde, a hlavně ho piaristům, že těm PR-istům je totiž úplně šumák, co se s tohle zemí bude dít v příštích 10, 15, 20 letech. Jo? Těm je to úplně jedno. Ale mě to jedno není, a proto jsme si to i teďka vyříkávali, možná pro někoho na nějaké jako banální příhodě s zvládní s já to tady řeknu. Mně vůbec nevadí, že stane zdi po hospodách. To je v pořádku. Já po ní jezdím taky. Já jsem zažil debaty složité. 100 lidí v narvané hospodě v ústí nad Labem. Dělám to. Jo, dobře, oni tak uchopili možná ještě lépe marketingově, ale super. Jako v tomhle já vůbec nemám žádný problém. Ale mě vadí ty momenty, když přijde předseda koaliční strany, natočí video v šatně a není schopen do očí říct tomu premiérovi na mnoha jiných jednání, ty jsi slabý, ty prostě tady jsi moc ten dej ten kompromis v těžké době, fakt těžké době. A já teďka natočím video a vlastně teďka jako budu říkat, že prostě ty to neděláš nejlíp a já teď po dvou a půl nebo, nebo po dvou a čtvrt letech jako budu říkat, že teďka to jako, teď vám to tady povím. To mě vadí. Vadí mi, že si to neumíme říct jako tým uvnitř. Vadí mi, když minister pro evropské záležitosti Martin Dvořák, kterého se minulý týden ve středu vidíme se celý den, 12 hodin jsme byli na úřadu Láry, nebo kolik. Jo. Ve čtvrtek má vláda neformální poradu a není schopen říct za náma chlapi a holky, já v pondělí se chystám udělat to a to. A nebo říct třeba, tak mi to přišlo férový, hele, jestli se do měsíce už nedohodneme, jak to bude s tím eurem dál, tak my to takhle uděláme, jak to máme naplánovaný. Ale pak čtete rozhovory, že oni týdny s panem Zahradníkem to mají předjednáno domluveno a děli z nás potom blbce a říkají prostě, my jsme až v pondělí ráno, protože jsme věděli, že to asi uteče do médií, tak vám to tady říkáme 20 minut předtím, než to, než to ty média napíší. Tak od to asi do těch médií uteklo, když to vědělo ve stanu asi 6 lidí nebo kolik? No od nás určitě ne. Tak já to jenom říkám jako příklady. Když takhle se v té vládě začneme chovat všichni, tak to dopadne, jako to dopadlo v těch jako historických momentech v minulosti. A pak možná někdo na tom vydělal krátkodobě, ale poslal tu zemi do úplně jako složitých situací a přivedl tady e, různé jako lídry, ze kterými prostě tato země, pokud by tady vládli dlouho, nebo někteří vůbec, kdyby se ty vládě poprvé dostali, tak by se strašně divili. A možná by tady byl podobný jako vidíme dneska na Slovensku posledních týdnech měsících. Jo. Tak já chápu, že možná jako vám nebo některým jako e, to přijde možná jako zvláštní, nebo nevím, jak to nazvat. Samozřejmě já vím jako předseda, věřte, že jako posledních čtyřech, pěti týdnech jsem si prožil jako nejsložitější období v životě. A vím, že musím strašně moc teď s tím týmem předsednictva a poslance se na to odpracovat. Potřebujeme otočit ten trend. Potřebujeme, že ta strana se dostala do, do daleko lepší kondice. A myslím si, že na to máme fakt jako dobře odpracováno, poctivě odpracováno. A musíme to odkomunikovat. Ale nebudu dělat podrazáckou politiku a nebudu tady na základě jenom nějakého jako krátkodobého úspěchu ve světle reflektorů ohrožovat tuhle zemi na dlouhou dobu dopředu, což mnoha lidem se vůbec nemusí v té souvislosti docházet. Proto jsem zmínil i ty historické příklady, které prostě díky tomu, že se toto začalo dít, rozbila se ta vláda, k tomu vedli. Nebo naopak se nějaká nesestavila, protože prostě někomu se do toho nechtělo. Jo. To se, byl tohle, jsem další. Ne, to bylo, tohle to bylo super, krásně upřímné. To, Všechno vám to věřím. Mně to přišlo zvláštní, protože mi to připadalo, že nemáte pod sebe záchovy prostě. A to mám. Víte se, já jsem jako fakt zažil tři těžké roky. Já jsem tři roky 2010-2013 byl místo předseda strany, který byl každý týden v Praze, nebyly žádné online. Musel jsem si to těžce odpracovat. Nebylo to, nebylo to jednoduché pro rodinu, pro zaměstnavatele, pro mě osobně v té práci. A strašně mi záleží na tom, tu stranu s Pavlem Bilobrátkem vrátil do sněmovny. A já fakt jako udělám maximum pro to, abych jako nebyl ten, kdo u konce bude říkat, no sice ho vytáhl, ale pak zase zhasnul to fakt ne. Jo? A já prostě u lidovců jako věřím tomu, že ta strana nejenom, že vás to do toho historie, ale má i tu budoucnost. Máme nejsilnější mládežnickou organizaci, máme přes 400 mladých lidí. Mimochodem, k lidovcům za posledních pět let vstoupilo více lidí, než je v celé pirátské straně. Jo? My sice demograficky klesáme, protože největší stupy jsme měli v roce 68 a v roce 90, ale stále ta strana má členskou základnu těsně po 20 tisíc lidmi. Jo. Máme nejvíc komunální politiků v této zemi a tak dále. Takže jako já věřím, že prostě ano, odpracovali jsme si těžké období, ano, drželi jsme basu, protože to bylo potřeba pro tuhle zemi. Tak já bych se ještě vrátil ke konkrétním věcem teďka. Jenom bych možná zmínil, že už jenom vzhledem k tradici, prostě by to byla tragédie tu stranu dovést sugru. No. Prostě já myslím, že každý, kdo sleduje politiku, tak za se tradice prostě, to sleduje se zaujetím. a tak jako. Uh, což věřím, že se nestane. Budí, vám přáno. Já jsem také křesťan, takže víme, jak to s těmi eschatologickými otázkami je. Věř a víra tvá uzdraví, se říká, ale zároveň podle ovoce poznáte, takže... Já tím chtěl jako mířit do téhle oblasti. to není eschatologické, vy věříte jako, jako pozemsky věříte, jako, vlastní, proto pra... říkám o těch činech. Prakticky, prakticky. prakticky, no. prakticky že víra nikdy nestačí. Uh, tak, tak vy jste přišel s tím, že byste chtěl zavést Ukrajince do českého sociálního systému. No takhle. A to jako voliči ocení, jo? <laughs> <laughs> řekněme si na rovinu, tak oni jsou součástí sociálního systému. Jo, když to řeknu opravdu, jako, když se podíváme na ten zákon, jak to je, jak to probíhá, jenom si řekněme, jsou ve speciálním režimu v tom sociálním systému. Jo, prostě je tady ten systém vytvořen na humanitární dávce, která má, řekněme, nějaké parametry a podnožiny. To znamená, oni tady jsou, pokud už pracují celé dalek 12 měsíců, tak nám nabíhají i do dalších některých systémů, které jsou na základě odvodu na sociálním a nemocenském pojištění. Nicméně já jsem jasně řekl, že ten stav je prostě komplikovaný v tom, že my třeba dneska u některých zranitelných skupin ukrajinských uprchlíků neumíme třeba udat tu podporu tak cíleně, v tom zjednodušeném systému, ve oni jsou dnes, jak by bylo třeba potřeba. Já to řeknu na příkladu. Třeba osoba, která se stane výrazně invalidní na území České republiky za ty dva roky, co tady je, tak my na to neumíme úplně reagovat. My na to dneska reagujeme dotačními tituly nebo díky sponzorství nadací, ať už českých nebo zahraničích, ale prostě ten člověk vlastně dneska třeba jako nemůže vlastně získat třeba příspěvek na péči a pak řešíte složitě vlastně, jak se o ně třeba postarat v rámci sociální služby. Tak to, to jsou ty momenty, kdy jako vlastně velmi silně zažíváme, že někdy v budoucnu přijde moment, kdy pak je potřeba, aby opravdu ten sociální systém je uměl tam, kde opravdu nutně potřebují, aby jim uměl pomoci prostě komplexně a my to tam dneska neumíme tu pomoc udělat. Jo? A řekněme si na rovinu v roce 2023 a v letošním roce násobně převýší odvody pracujících uprchlíků Ukrajinců násobně překročí náklady, které jsou spojeny s humanitární dávkou. Jo. A já myslím, že, a to ještě dokončit odpověď, my ten moment zprovazujeme s tím zaprvé, jak dopadne dočasná ochrana na evropské úrovni, tedy u nás, jestli se prodlouží ještě o další rok po roce, po březnu 2025 nebo neprodlouží. Zároveň se budeme připravovat na to, kdyby to tak nebylo společně s nitrem, tak budou asi nějaké různé režimy jak případně ti lidé budou moci zůstávat, pobývat na našem území. A k tomu, na základě potom těchto variant, které se stanou, budeme řešit, jak budeme dělat třeba to postupné překlopení těchto lidí do, do, do toho systému sociálního. A zároveň se jasně řekl, že umě mě to spojeno hodně s tom, že s tím, že už by musela být, proběhá revize dávek, protože pak potřeba aby se to zvládlo i administrativně, a technicky, protože prostě nejsem schopen na tom pracovním trhu najít tady 300, 400 úředníků navíc, kteří přišli a byli schopni to dělat v tom, v tom modelu, který je tady dnes. Jo. Takže tu ten kontext, možná šířejí, ale pro toho posluchače si uvědomí vlastně, kde jsou ty nedokonalosti toho modelu, který je dnes a proč případně jako vlastně tu debatu nad tím vedeme. Takže myslíte, že český volič to ocení, když přijdete za ním Řeknete já, předseda KDU ČSL, ministr práce a sociálních věcí a vicepremiér této vlády. Uh, rodičák zvýšený máte jenom někdo, důchody se snížily, inflace řádí a já vám teď oznamuju, že prostě... Ukrajinci budou brát ne. rodičáky, přídavky, příspěvky. No, tak pokud, ten, pokud, ta ukrajinská matka pracuje, řekněme si na rovinu. Ne, ne, počkejte, pokud ona pracuje, ne, počkejte, tak, já říct tak, tak detali, počkejte, já se bavím po... ne, to je důležité. Tak ona na ten nárok na tu peněžitou pomoc materství má, pokud má odpracováno. A na byla... Peskou, no, rodičák něco jiného. No, ne, ale pokud tady je další čas a bude v pojistném systému, tak postupně i na tyhle věci bude mít nárok. Na rodičák. my, my se dneska bavíme o tom, že nemá nárok na na příspěvek na, nabí, ne, na bydlení. Ano, příspěvek na bydlení taky, jo, paušálně, ale nemá nárok na invaliditu. Byť částečně i tady je umluva mezi Českou republikou a Ukrajinou. Zase záleží na tom, jak dlouho člověk pobýval, jak dlouho pracoval, když se ten úraz stal. Takže to není jako takhle paušálně jednoduché, že bychom říkali, že dneska nemá nárok na nic. Jo, ten člověk, když tady pobývá nějaký čas, pracuje nebo splňuje atributy Česko-Ukrajinské smlouvy v oblasti zabezpečení, tak některé nároky se stejně otvírají. Jo. Ale já jsem upozornil na ten nejpalčivější problém, který dneska máme, když potřebujeme řešit tu otázku fakt jako pomoci toho člověka třeba už starého v sociálním zařízení, tak já dneska vlastně tohle řeším ad hoc dotačním titulem. Stejně to řeším. Jo? Stejně ten systém to nějak vlastně řeší. Jo? Jenom potřebujeme tomu dát jako nějaké jako normálně abychom třeba udali posouzení sociální šetření, aby jsme udali posouzení zdravotního stavu. Jo? Tak, tak, to jsou ty důvody, proč vlastně se o tom bavíme. To neznamená, že to znamená nějaký větší náklady tomu systému, že dneska ten náklad tady je, humanitární dávka je roč, měsíčně zhruba půl miliardy korun. No však. Jo. A, lidi... a, a snižuje se, každý měsíc se snižuje, významně se snižuje. A teď jako řeknu to druhé, co potřebujeme zaznít. Těch 120 tisíc lidí tady pracuje. 70% ukrajinských uprchlíků produktivní věku už má podvoletech práci v Německu. V Německu to je 20%. My jsme velmi jako, řekněme v tomhle jako adresní, někdo nám vyčítá, že jsme až přísní, ale díky tomu ti lidi pracují. A odvádí peníze do státního rozpočtu pro všechny české daňové poplatníky. Oni tady pracovali vždycky. No ne, tak ti, co přišli, tak v, v, v Evropě a... jsme premianti toho, že nám pracuje nejvyšší podíl všech uprchlíků s dočasnou ochranou v České republice. To rozumím. Co říkáte, rozumím. Já zopakuji... A Platí i nadávky českého člověka. Já zopakuji... Jejich odvod já posílám i českému daňovému poplatníkovi, když potřebuje pomoc. To už jsou detaily, prostě technikálie. No, ale oni jsou důležité pro to pochopení toho celého kontextu, že jo? To rozumím. Se. Takže myslíte si, že to český volič ocení. Vy půjdete za ním a řeknete tady toto opatření, protože to jste vysvětlil technicky, já tomu rozumím. Já samozřejmě mám s těmi lidmi soucit všechno. Ještě možná to řeknu ještě trošku jinak. Já jsem no. moderoval pro bezdároční organizaci pro migraci, Uh, tam byly neziskovky, OSN a takhle, uh, lidi z České státní zprávy, právě se to týkalo ukrajinských uprchlíků, oni nám říkali, no tak ono je zřejmé, že ona je ta Ukrajina, ten Zelenský, bude chtít zpátky. Jo. A logicky. Uh, ale ja, rozumíte, to jsou všechno jako podrobnosti. to už bylo předtím dávno, když si Ukrajina stěžovala, že ji vysáváme lidi. Dávno předtím. Ale to je úplně jiná otázka. My se bavíme. Já ji rozumím, ta vaše otázka, kam míříte. O budoucnosti. A, a já k tomu řeknu, když KDU, če, se ptáte. Takže jenom 2,7% v preferencích a půjdete s tímhle za voličem. Když se, a já na to mám odpověď. A když tomu voličovi budu garantovat, že to spoju po té, co bude provedena revize dávek a budu pomáhat 100% jenom fakt tomu, kdo si pomoci sám nemůže a kdo pomoc opravdu potřebuje a my ten systém měníme tak, aby toto bylo jako opravdu jasně doručitelné, tak já si myslím, že normální, rozumný volič, který má přiměřenou míru solidarity, tohle pochopí. Takže až přijde opozice, což se dá očekávat, řekne, Jurečka rává na cizáky a vám bere důchody, tak si myslíte, že se to neuchytne, protože tohle je ta jednoduchá, každý zopakuje. Já si upřímně myslím, že tohle asi může řízet někdo, kde je představitelem uh, uh, SPD. Nemyslím si, že by tohle třeba říkali lidi rozumí lidi třeba ze sociálního výboru, kteří jsou členové hnutí, ano. Pokud tak to představím a řeknu to s tohle garancí. No, já jsem si stále SPD, ale víte, že rozdíl mezi SPD preferencemi a vaší je zhruba pětinásobek. Znovu se vracím k tomu, co jsem říkal v úvodu. Jo. Člověk má dělat v politice i v životě rozhodnutí, které jsou správná. Nejenom tak, které, nejenom tak, která jsou populární. Tak. Uh říkal tady Cyril Svoboda, který vám psal ten dopis, uh, který jsme četli oba, tak dostal uh, se do médií, že cestou k záchraně uh, Kaluska, cestou k záchraně KDU ČSL je uh, vybrat si silné sociální téma, lidovecké, tradiční, podpora rodin, rodičáky, cokoliv, nic s tím do vlády, tam se šprajcnou a říct, kolegové, toto bude, protože naši voliči to chtějí a nejenom naši voliči, pro dobro českého lidu, občanů. A když to nesplníte, my máme tolik poslanců, že jdeme z vlády, šprajcneme se a máte po vládě, protože pro nás je zásadové dobro lidu a ne tady nějaké vládní sesle. Prostě šprajcnout se, ohrozit koncem koalice a na tom se vlastně dostat nahoru, protože lidi uvidí, že jsou vám milejší jejich zájmy občanů než vládní křesla a nebo osud jiných strán typu jiných prostě, které jsou v pěti kolice, to vyjmenová z důvodu času. To by se na to řekl, co takhle tady Cyril Svoboda a mimochodem to není jenom jeho názor, říkal to také pan Čunek, významný člen. Je tam u vás silná lidovecká frakce, která by si toto představovala? Protože to, co jste říkal o tom, že týmový hráč a tohle, to je všechno logické, pochopitelné, já to reflektuji intelektuálně. Tak když to vezmu touhle optikou těchto pohledů, tak před 14 dní jsme se dohodli, zvýšíme příspěch na péči o 7 miliard korun. No. Dokázal jsem to vyjednat, dokázal jsem se dohodnout s partnery, s ministrem financí, aniž bych musel nutně skalovat spor, nebo to je jednoduchý, dva měsíce jsme se o tom intenzivně velmi dohadovali a výsledek je a bude. Dohodli jsme se na tom, že v důchodové reformě třeba bude podpora pracujících důchodců, o které jsme se dohadovali rok, která nebyla jednoduchá, a že pracující důchodce, který platí těch 6,5% toho pojistného, takže tomu odpustíme. Nebudeme mu už potom složitě přepočítávat i o budoucí důchody, o těch průměru 75 korun navýšení měsíčně, ale necháme mu těch u průměrně vydělávající důchodce 15 2000 Kč měsíčně okamžitě doma. Jo? Zase téma, rok jsme se o ně dohadovali, nebylo to jednoduché, dohodli jsme se. Jo? A takhle by mohl pokračovat, Je prostě možná někdo z mých předchůdců měl taktiku jako vyhrotit tu situaci a pak jako říct, já jsem to dojednal, já mám taktiku především dokázat ten výsledek ho dojednat a aby ho uvedl do praxe, to je to je, myslím, že to, co, o co mě volič nejvíc, protože podle mě volič na to, že se vládní koalice veřejně hádá, že to hrotí a že případně někdy i tu vládu dokonce položí. S těmi důsledky, co by se stalo to v tom scénáři Svobody? Tak dobře, tak bychom to vyhrotili, odešli bychom z té vlády, no tak by tady vládl Andrej Babiš a Tomio Komora. Myslím, že náš volič by tomu hrozně jako zatleskal. Jo? A ono ještě jedna věc. Jo? Já myslím, že tohle si třeba někteří z těchto lidí neuvědomují, Fakt, jako já to srovnání mám, já jsem šestým rokem ve vládě, nebo už skoro sedmým budu, jo. Je fakt jiná situace, když vládnete v relativně poklidných časech, než když prožijete poslední dva roky s tím, co se děje kolem nás, co se děje u nás, jakými jako žijeme dopady. Tak jako mně už to trošku přijde třeba od celá svobody, že nám tady udělí jako císařské rady, jo. Aspoň to nejsou dva svetry. <laughs> Chce si něho odpustit, to jsou knížecí rady. Uh, ne, ale já mezi. Tám to nebudu pískat s Třenem Svobodou, já jsem vám dal možnost, abyste reagoval, no, no. protože vás tady kritizuje jeden za druhým, protože všem přijdete, že jste prostě područí ode, 109 stanů pirátů, prostě, že tam necháte, vyčkejte. Já bych jako znervóznil, ale jako, fakt bych znervóznil, kdyby mě tady jako eh, chválil, eh, chválil mě nebo kdyby mi tady chválil Jana Maláčová, o které jste tady mluvil v úvodu. Eh, já já jsem v úvodu popsal, že vím, že máme věci, které musíme výrazně zlepšit. Na tom pracujeme, pracovat intenzivně budeme. A no, mimochodem, ať jsem teda jako férově a korektní, tak zhodám se a to mě taky trochu znervoznělo. Myslím, že tento týden na Twitteru docela jako výrazně se postavil za třeba revizi dávek, se kterou jsme přišli. A A teď třeba za mě to téma, když jste se tady ptala a říkal jste, co tady kritizovali někteří, kteří jeli v tomhle křesle před jednou v posledních týdnech, já myslím, že tomu tématu revize dávkového systému ten volič jako rozumí velmi dobře. A vlastně před 20... Je rů... v jedné větě stručné. Vzběc ne v souvětě, ale v jednoduché. Kdo může pracovat, bude pracovat. Kdo má chodit do školy, bude chodit do školy. A ten systém bude jednoduchý, efektivní a daleko i pomůže, těm, kteří opravdu pomoc potřebují. A bude hlavně oceňovat a motivovat oceňovat to, že ten člověk se snaží něco v tom životě změnit. Když jsi ten doposud vlastně žádnou motivaci neměl. A kdo, ten to, kdo to udělat nebude? nebude, tak prostě nebude mít tu podporu. Jako prostě, jako dneska nám někdo sedí doma, může mít nohy na stole, nedělá vůbec nic. Není ani ve evidenci uchazečů zaměstnání. A my tam pálíme třeba měsíčně příspěvek doplatek platek na bydlení ve výši 20 000 korun. Z peněz z nás, na poplatníku. Já říkám, ne, ten člověk musí projevit minimálně snahu se do toho života vrátit, pokud je zdravý, a snažit se získat práci. Já mu k tomu pomůžu. My nastavíme systém, který bude nejen o změně parametrů a čísel a hodnot, ale o změně přístupu k tomu klientovi. Jo, takže to znamená, já chci, aby byl v evidenci uchazečů zaměstnání, chceme aktivizovat tím, že posílíme institut veřejné služby, rekvalifikovat ho, dovzdělat ho a vrátit ho na pracovní trh. A ten člověk nám řekne, já vůbec jako s váma nechci kooperovat, já to dělat nebudu, pak já říkám, sorry, pak my ti nebudeme platit tyhle velkorysé podpory, které získáš dnes, dostaneš základní podporu v rámci eh, hmotné nouze, to je asi kolik je a, teďka 2,5 tisíce, 3? 4 tisíce korun. Ano, ta, ten, ten, tato společnost vyspělá tě nenechá umřít hlady, jak se říká, ale prostě, jako když se nechci zapojit, tak nemůžeš tady jako roky sedět, ruce v kapsách a čekat, kdo všechno na tebe bude pracovat. Uh, Pane mistře, tlačí nás čas, tak to vezmeme teďka hopem, jo. Vzmejme to hopem, nás tím způsobem. byla tady paní Schillerová například, já tomu naprosto rozumím, že ti opoziční tady byli, že vás kritizovali, tak to vás jako naplňuje hrdostí, ale ta říkala, že by se třeba těch, ty miliardy na stíhačky hodili třeba právě na ty úpravy sociálního systému, to by byly voliči třeba šťastní, řeklo by se, až bude asi konjunktura, tak ty peníze použijeme na stíhačky. Uh, myslíte, že se vyplatí ztrátit takový politický body na 19 miliardách pro seniory a šup ho tam? půl bilionu za stíhačky do roku 2069. Já vím, že je to vaše také oblíbené téma, vy jste to změnil v minulosti. Já jsem vysvětloval, jak je to s těmi důchody a jaké to má dopady na těch příštích 10, 15, 25 let. Už to nikdy žádná vláda nevezme zpátky. Ale když budeme se trefovat takhle lacině do rezortu obrany a do výdeu na obranu, tak v ten okamžik, jako ten, kdo to takhle dělá a říká, včetně toho výroku, památno výroku Alany Šlerové, že ona přece je vlastně jako promír. A... Vy pro promír? No ne, ona to, že ho tak jako, jako, fakt jako narovnu, velmi naivně. Jo. A vezmeme si historické události, vy jste v minulosti v vzpomínal. Kdy jsme se nepoučili z historických událostí a viděli jsme ty příběhy těch 30. let, toho, co někdo, kdo přijde do politiky, začne se chovat fakt jako populista, jako blázen, tak v začátku si všichni jako říkali, jako to jako není žádný potenciální riziko a nebezpečí. A pak na to dojela nejenom celá Evropa, ale celý svět. A my tady vidíme, co udělal Putin v roce 2014. A tam podle mě, a to si já třeba vyčítám, že od první moment jsme udělali jako chybu. Když anektoval Krim, tak my jsme vlastně jako svět kolem pokročili a mě řekli, hm, tak to vlastně jako, tak jako nějak přejdeme. Jo. Pak si udělal své pokusy na některých okolních menších státech a pak přišla válka na Ukrajině v roce 2022. A jestli z tohohle se nepoučíme, tak blbě dopadneme. Že to jsou stejné, úplně stejné principiální momenty, jaké tady byly, když nastupoval k moci Hitler a rozpoutal druhou světovou válku. A já stojím za tím, že prostě tahle země bez ohledu na F-35 řekla, i za vlády Andreje Babiše, i v programu Hnutí Ano, i v programu prohlášení Hnutí Ano, že chce dávat 2% HDP na naši bezpečnost a na naši obranu. A my to naplňujeme. Konečně po dlouhých letech. Ano, součástí toho jsou bojová vozidla, vrtulníky, modernizace, protiletecká ochrana, včetně našeho letectva. A v tomto případě zvolili to, co je dneska nejvíc kupované na světě, nejvíc kupované v alianci, umožňuje to největší konektivitu, propojení a využití těch funkcí do budoucna. A to jsou F-35. Takže to hájte. No, mi to přijde prostě jako rozhodnutí, které prostě pro bezpečnost této země. Jako, jako fakt velmi důležité. Jo? Jsem rád, že slyšíme rozhodné lidovecké ano i rozhodné lidovecké ne v průběhu rozhovoru. E, proto se podíváme ještě na jednu věc. On no, tam, jsou tam různé argumenty, protiargumenty, jako v dnešní době je jaderných zbraní prostě, jako můžeme mít, jaký chceme, co chceme a může nás někdo smáznout jednou raketou, že jo. Ale musíme věřit, že naši spojenci, co mají stejné zbraně, by nás, by kvůli nám přijde do globálního konfliktu jaderného s koncem civilizace, že by se jim za to nestali. když si říkali, no tak než si tady nechat spadnout jaderné bomby na naše velkoměsta a poslat naše jaderné bomby na jejich velkoměsta a skončili jsme všichni, tak jim ty Čes Čechy necháme, by se taky mohlo třeba. Je to, to už je v historii ale, taky stalo, ale, ale já na to nechci nemůžu no, ale, ale, ale říct. Jako ale, ale, ale poznámku, že to, to je důležité pro ty historické souvislosti a to poučení, tak si veme, ve, ve, vezmeme období konce nebo období studené války, že ta vlastně situace byla taková, jak vy říkáte, ale nakonec, protože ty síly vlastně byly v, ten, v, té do, v tom období poměrně velmi dobře vyrovnané, tak si to vlastně ty představitelé těch mocností rozmysleli, řekli si, to nestojí za to. Ale v okamžiku, kdy my to podceníme a necháme to protivníka, který se chová jako blázen a který mu je prostě úplně jedno, jak, jak, funguje globální svět, ho necháme vyrůst a on bude mít mocenský z hlediska té a výstroje té armády navrh, významný návrh nad třeba aliancí a okolními významnými státy ve světě, tak k tomu dojde. Jo? Ten konflikt se potom daří zastavit, ano, ve finále diplomaticky, zaplať pámu za to, já budu věřit tomu, že se to bude dařit vždycky od konce druhé války, ale nepodaří se vám to dát diplomaticky tehdy, když ten druhý bude vědět, že vás může právě smáznout, protože vy jste prostě to podcenil a nejste pro ně konkurent. No, jestli jsme my konkurent pro jaderné mocnosti. Nemyslím jenom Rusko. No, skor, no já to víte. beru tak, že my jako Česká republika sami o sobě ne. Ale jako součást Severoatlantické aliance NATO jsme součástí největšího obraného systému na této zemi. No, já si myslím, že EU a NATO jako je základ samozřejmě zahraničně politický. Uh, pojďme to vzít ještě rychle hopem, aby jsme, abychom někoho neochudili. Uh, tak, shodli jsme se, že jsme dva křesťané. Vy jste ze strany, která se stavěla vždy sociálně konzervativně. No tak máme tady evergreen teda, protože naše země nemá momentálně závažnější problémy evidentně, ale musím se zeptat, omlouvám se asi předem, Možná, že se musím omlouvat manželství pro homosexuály. Já v tom, musíte se vůbec omlouvat, já se v tom chovám jako představitel si Ne, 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 i jako předseda vlastně velmi jako se trvalé konzistentně, aby řekl pro naše voliče očekávatelně. My jasně říkám, já jsem to říkal teď i, ve sněmovně tento týden v projevu, který jsem měl za, za Lidovce, že my jasně říkáme, manželství svazek muže a ženy, ale registrované partnerství a jeho práva pojďme jednoznačně upravit a napravit. Že by měli právo na děti? E, to jsem také komentoval, k tomu se dostanu, mize říkal jasně, problém pro některé je název, pojďme změnit partnerství, pojďme napravit ta ostatní práva. A říkal jsem také v tom svém vystoupení s výjimkou právě oblasti adopcí. Protože ten systém dneska, pokud se bavíme o tom, co ve sněmovně podle mě je něco, na čem se asi ta sněmovna většinou dokáže zhodnout. tak pokud se bavíme o biologických dětech těch rodičů eh, registrovaných partnerů, tak vlastně ten systém dnes tu situaci eh, umí řešit v okamžiku, kdy eh, dochází k nějakému výjimečnému mimořádnému stavu umrtí a podobně a ten druhý biologický původní rodič třeba není, nebo se toho dítěte zřeknul, neví zájem a tak dále, tak ty soudy dneska tohle umí rozhodnout do prospěch toho druhého registrovaného partnera a děje se to. Tudíž myslím, že v té sněmovně i většinově je dneska nějaký koncenzus, že nebude to manželství pro všechny, že to bude partnerství s úpravou těch práv a jsou tady pozňující návrhy, které potom vlastně řeší to, že tam nebude ta možnost adopce ani té při adopce a to se rozhodne ve třetím čtení. Jo? Takže já myslím, že v tomhle, já jsem to dělal jako velmi racionálně. Na ne jedné straně pro nás je důležitá opravdu hodnota a ukotvení a zachování manželství jako svazku muže a ženy, ale pak říkám vlastně u těch 95% ostatních práv, to pojďme narovnat a u té otázky adopce adopci jsem to zodpověděl a, a jsou tady návrhy, o kterých ještě povedeme debatu před tím třetím čtením a budeme o to rozhodovat hlasováním co já považuji za důležité, a to jsem rád, že teď jsme neopakovali z roku, že ta diskuze to byla kultivovaná, věcná a i celá ta sněmovna podle mě směřuje nějakému jako racionálnímu kompromisu, že ví, že se dneska nepřetlačí ani jedna, ani druhá strana. Jenom vysvětlím, prostě říkal, že pro homosexuály, protože při to přijde takový. Uh, takové jako mistrné PR. Já bych tady předeslal, aby mě někdo nenapadl zbytečně, že mě homosexuálové byli na svatbě, takže jako já proti ní nic nemám. Já, já, já mám, se bavím je, o tom PR, jo. Já mám spoustu, jako mezi svým přáteli, já taky, poslanec Jiří Navrátil je první zákonodárce v této zemi, který se opravdu otevřeně přihlásil při, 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 ke své sexuální orientaci. Mimochodem, on je autorem té velké změny nejenom občanského zákonníku, ale i těch dalších zákonů, které jsme jako, jako před, předložili. Takže i u nás, u lidovství, si myslím, že je jako vnímáno, že my se k tomu tématu stavíme prostě jako racionálně věcně. Jo. Jako já vůbec jako nemám ambici tady vést nějaké emotivní debaty kolikoli se dotknout nebo nějakým způsobem věci, které se třeba někdy nám v minulosti bohužel staly z úst některých jiných představitelů, ale prostě dívám se na to fakt jako racionálně věcně a zase říkám, jako chápejte demokratické diskuzi náš názor lidovců, že prostě říkáme manželství je pro nás svazek muže a ženy, to chceme zachovat. Partnerství, pojďme řešit další věci. Uh, tak já jenom chci že všichni manželství mají, takže to se jedná o homosexuály, když byste mě říkal manželství pro homosexuály. Jo, my si pak už říkáme, že si pro heterosexualitu už máme. Uh, ale uh, tím se z mě dostal vlastně k tomu úplně poslednímu, jak si říkal, je náš lidovecký názor, jako váš lidovecký, no. a vy mějte svůj, tak, tak je to správně demokratické. No já na myslím, slova. No, já myslím, že právo na svobodu slova, právo na názor, a pak nech se o tom rozhodne v demokratické zemi hlasováním na úrovni parlamentu, a zase pak respektujme tu většinu, která prostě k tomu máte názor, který zvítězil. Takže máte pocit, že u nás rozkvětá svoboda slova nebo vidíte nějaké limity? Já si myslím, že u nás jako svoboda slova za těch 30 let se opravdu jako rozvinula do roviny, kdy lidé mohou říkat svobodně, co si myslí, mají svobodu pro svého názoru. Myslím, že v tom jsme jako velmi otevřená společnost. Stali se z nás redaktoři, šéfredaktoři, editoři na sociálních sítích. Dneska běžný člověk může mít desetitisíce, 10 tisíce 000, 000 dosahu a tak dále. Takže v tomhle ohledu já si myslím, že ta země jako opravdu je velmi otevřenou společností, kde mám problém, že s tím je spojeno i to, že se dneska daleko více šíří násilí, urážky, vyhrožování fyzickou likvidací nebo, nebo fyzickými výruškami A to si myslím, že to je problém. A s tím ještě je ještě spojený problém s dezinformacemi, dezinformacemi a přichází k tomu umělá inteligence, která bude obrovským náporem na celou tu společnost vlastně potom umět odlišit, co je fakt jako pravda a co je prostě lež. Jo, vidíme dneska prostě fakey, deep fakey a tak dále a to bude prostě pro velkou část společnosti vlastně velmi obtížně rozeznatelné a z toho já mám teda obrovskou obavu. Je pravda, že já, když jsem viděl teďka poslední dvě videa, jedno bylo Nutella, to druhé, si teďka nepamatuju ten název, tak jsem si taky nejdřív myslel, že to je prostě jako fáma, nepravda, montáž, než jsem zjistil, že, že to tak není. E, nebře tady e, například paní Dostalová říkala, že třeba za ní chodí lidi třeba i ze školství, a říká, já ne, se nenechám vyhodit za to, že jako bych projevila svůj názor, který není třeba poplatný. E, hodně hostů tady, i pan Kalousek, i pan Svoboda. Uh, i pan Babiš, i paní Šilerová prostě výjimkou byl byli pan Peksa z vládních Pirátů, paní Kovářová z vládního stanu, pan Pojar, bezsvědčnostní poradce, pana premiéra z ODS anebo vy jste výjimka, kteří říkají, že je všechno v pořádku. Uh, není to... Nemůže to být tak, že... Počkejte, a, a, jako já jsem neslyšel ty, ty kteří říkali, že to, není, že to, není, v pořádku. Tady jako je někdo, kdo nemůže svobodně, otevřeně říkat svůj názor. No já jo, protože jsem... Protože já bych to hrozně rád odlišil, my protože my pokud, pokud, se naráží na jednu věc, a to je moment, kdy třeba někdo, kde je učitel, a má k tomu blízkou moje manželka, učitelka, švagrová sestra a další učí, ale ten moment, kdy musím odlišit to, jestli to je něco, co už je lež, zjevná nepravda, třeba překrucování historických událostí. A to si myslím, že je potřeba opravdu jako rozlišovat. Jo? A nemíchat ty věci dohromady. Že někdo má pocit, že jako říká lež, nepravdu, je to dohledatelné, je to objektivní, že ty data nesedí, nesedí historické souvislosti a ten člověk říká, že to je jeho názor, že to může říkat. Tak já v tomhle teda mám jako jasnou dělící říkám, to je lež. Jo? No, No, ano, to právě. A pak nazýváme věci pravými jmény. Jo? Tak výborně, k tomu já se již směřoval. Já osobně, rodilý mluvčí, mám rád český jazyk, tak já rozlišuju pravda, lež, polopravda, fáma, pomluva třeba, a dezinformace je hrozně neurčité. Co to, je, to, to je hrozný v podstatě. To s těmi sociálními těmi máte pravdu. Víte, dřív byly noviny, redakce, televizní, publicistické pořady. My také máme odpovědnost, jako jo, redakční tady. Takhle si tam píše, kdo chce, jako a každý má právo na ten názor. Jestli ale to nemůže zbuzovat dojem, že prostě část společnosti má pocit, že svoboda slova je pro ty, kteří souhlasí s momentálním názorem pěti koalice jejich příznivců a pro ty druhé není, jestli nepřispívá ke stabilizaci společnosti, tak jak to mají ve Spojených státech amerických, že si každý může plácet, i kdyby to byla hloupost, protože je to prostě jeho názor a každý má pak pocit, že se vymluvil. Já mám jo. taky problém, když někdo lže, nebo překrucuje, ale je to jako... jako chovám... za mě, já to řeknu například hodně zjednoduším, jo? No, Ať si klidně někdo v hospodě upívá, říká a vydává to za svůj názor a že má na ně opravdu, že země je placatá. Ale ať mě nechodí učitel zeměpisu říkat takovou věc do školy, jo? Ať věci, které opravdu jsou jednoznačně ověřitelné, jasné když třeba někdo jde politikem nebo představitel nějaké významné instituce, kde má zodpovědnost velkou za ten dopad, za to, co říká, ať tam nelže a je fakta. A mě hrozně vadí, a teď se vrátím k současnému dění v poslanské sněmovně v posledních dvou letech, když tam stojí představitel opozice, který je schopen mluvit 6, 11, 12 hodin a jsou schopni tam ti lidé mluvit hodiny a hodiny, tak chodí a říkají, že tady nějaká nová totalita a že oni nemají právo vyjádřit se. A teď to vlastně šíří o té společnosti. Ta společnost jako začíná mít ten pocit, protože to slyšíte po 35. říká vám to bývalý premiér, tak někteří lidé prostě si neumí všechny fakta jako dát do souvislostí. A pak se to najednou jako šířit, jako ti lidi jako mají ten pocit. Jako nejhorší, když jako, jako šíří se nějaký pocit, on buď nějakou obavu stavu, že někomu říkáte, že to je tady nová totalita, anebo že se někdo chová jako fašista nebo komunisté, tak to má silnou emoci a silně to u těch lidí rezonuje, ať už rozumově nebo i v tom podvědomí. A to je prostě něco, co se tady začalo šířit v poslední době. A to prostě i ta opozice má mít svoji zodpovědnost a má si uvědomit, jak silné výroky dneska používá pojmosloví v situacích, které tady prostě mimochodem také nikdy se takhle jako nezneužívaly. A to totiž to je točíš, to něco, co s těma věcma všech, všema souvisí. S tím, jak se jako díváme na to, jak nakládáme se do slova, že každý, když mluvíme, tak máme zodpovědnost za to, co říkáme, a co šíříme sem okolí, učí dětem, učí kolegům v práci a podobně. Ano, Někdo si myslí, že prostě může, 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 v tom svém názoru říkat úplně cokoliv, i ty lži a nepravdy. To je potom jeho vizitka, ale pak já říkám, pak je potřeba jasně odlišit, v jaké pozici to ten člověk říká. Jestli už je ten člověk učitelem, nebo je třeba, já nevím, bezpečnost, příslušníkem bezpečnostní sboru a podobně, tam už má zodpovědnost za to, že je představitelem i nějaké konkrétní role, která má svoji zodpovědnost. Tak to, to, chci jako trošku popsat a odlišit, že já se na to dívám jako tohle optikou a mám tady jako nějaké jako poměrně jasné rozdělení rolí a jasné hranice. Tak já děkuji. Skončili jsme skoro jako Wittgenstein, takže já vám děkuji, že jste přišel a přeji vám vše dobré. Já děkuji za pozvání a také přeji vám i všem posluchačům a divákům také vše dobré, co Díky. Na Naschledanou. Naschledanou.